Rotariáni, paní a pánové, jak slyšíte podle mého hlasu, jsem na Spidlej. A dneska v poledne ke mně přišel zvěrolékař a povídá, který někam jedeš. Já pán, jo, jedu do Plzně. On pán, nemůžeš jet, máš 37,2. Já jsem pomohl, kdybych měl 39,6, tak taky jedu, že jo? On povídá, co ty vlastně to máš s těma rotariány. Já jsem povídal, no, 200 jich bylo zavřených a 108 jich odělali Němci. To s ním mám. A chci říct toto. Hitler a jeho smečka znemožnili všechny dobré věci. A to samotné faktum, že Rotary bylo z jedno z prvních institucí, která byla zakázána, jejíž majetek byl zkonfiskován a jejich členové byli hrozným způsobem trýznění. To samo sebou znamená, že Rotary je instituce dobrá, že jsme ji museli obnovit, že ji obnovíme a že ji sesílíme. Já jsem se stýkal s Rotariány mnoho let. Jsem, čemu říkají, čestný Rotarián, tuhle, když mi dávali čestný občanství v Praze, tak Vacek to se, jak zrovna jako tady ten, chválil a kecal, byl to hrozně. Já jsem povídal, no, víš, pane starosto, já se tedy pokusím, abych pokud živ budu, zůstal čestným občanem města Prahy. A taky se pokusím, abych do smrti zůstal čestným rotariánem. Já jsem odedávna, mě Rotary zajímalo. Není to věc nějak zvlášť výbojná, ale to věc, kde se slušní lidé scházejí pravidelně, kde srovnávají, jak se to vede tam, jak se vede tu. A je to konstruktivní věc. Pak je to věc mezinárodní. No a Československo musí zůstat mezinárodní. A zůstane. Já když jsem byl naposled v Americe, tak tam o nás hezky nepsali v novinách. Furt byla nějaká železná opona. No a já jsem říkal, že je to volovina. Ale oni nevěřili. Jsem říkal, tak přijeď. No jo, ale když nedostanu vidu, pak dostaneš. Naši konzulové mají rozkaz, aby lidem, kteří chtějí k nám přijet, se podívat, dávali víza. To se rozumí samo sebe. My se nemáme za moc co stydět, za něco jo. To v každé zemi, u nás taky není všechno ještě v pořádku. Ale je mnoho věcí, za které se stydět nemusí. A ať se podívají, ať si to zjistí a ať odjedí. My jsme pyšní, že jsme Slovani. My jsme vděční, že jsme spojenci sovětského rozkazu. Ale přitom nastáváme volnými Čechoslovy.